Lidé se mě často ptají, který foťák si mají pořídit, který je ten nejlepší. Já si myslím, že na tohle není jednoduchá odpověď. A pro každého z nás bude ta odpověď jiná. Záleží vůbec na tom, který foťák je ten nejlepší? Ano, samozřejmě, technika nám v mnoha situacích dokáže usnadnit život. Ale pořád je to jenom stroj, který nám pomůže zachytit to, jak vnímáme svět kolem sebe. Takže i když si pořídíte ten nejlepší foťák na trhu, bude vám k ničemu, když bude doma chytat prach. Tak přestaňte porovnávat. Vyprněte se na to, jakou techniku mají ostatní. Seberte to, co máte doma, zbalte přátele a vyražte ven. Ven za dobrodružství. Protože nejlepší foťák je ten, který máte v ruce.